posebna Eufrat. Eliška Dinková s koním Bolzano 1 dokončila parkour v čase 71,83 sekundy bez trestných bodů a výsledek času je 2,17 sekundy. To je jeskyně Linda Vokolková, Rafael Staj Václav Kolín a připraví se Denisa Podolská Rufus a dále Eufrat a Cezar. Dva chodinu vás koním Várhorze dokončila parkour v čase 63,80 sekundy, 4 trestné body a výsledek